Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry Farming Simulator 22 z mapy Department Hout Baileron. Tady ve hře máme stále první zářijový den. Budeme prodávat jablečný džus a ocet, ale obávám se, že to bude muset chvilinku počkat, protože to jsem nechtěl tohle, protože jo, hele, možná tam bude za chvíli jedna paleta. No, ale to ne, tohle jsem chtěl navštívit. Huk. A není tu nic. Tak. Tak zase vylezem. V minulé epizodě jsme koupili tady tuhle tu garáž. Já jsem koupil tady ten nákladňák a Iveco, ale prodal jsem to Atego, protože na něj nešli nakládat europalety některý a nešlo dotankovat. Takže jsem ho dojezdil úplně do mrtě a prodal jsem ho. No. Jo, a pak jsme koupili tady tenhle ten skleník. Naplnili ho tadyhle tím vším, jo. Páni, hele, jahody už tam máme. Raspberry. Raspberry, fakt že jo. Maliny. Aha, dobře. Já upřímně jsem z těch jejich bobulí trošku vždycky vyvedený z míry, jo. To je furt redberry, blueberry a Malberry. Takže, co bych chtěl dělat v dnešní epizodě? Takhle, rozhodně koupit tady další skleník. Ne, takhle ne, tady. Teď nás trochu profackovaly dveře. Jasně, že jo, budova byla zakoupena. Tak, cože to tady máme, páni, a jo, taky jsem koupil novou cisternu, tadyhle ta má 24 kubíků, takže to nemusím vozit tamhle tou malou po 8, no. To mi přijde jako obrovská výhoda, takže začneme vozit vodu. Ne. Hele, tady se taky asi platí za vodu, že jo? Takhle? No jasně. Takže to je o ničem. A tak když už se platí, tak ať se platí, to je jedno. Já ale nejdřív naberu černou cisternu a skočíme čtyřikrát pro tekutý hnojivo. Teda aspoň myslím, že čtyřikrát. Tekuté hnojivo 38, jo, čtyřikrát, takže statek 4 ne, to se kupuje tady, budeme to vozit sem a tekuté hnojivo a 4krát prosím, jo? Pozor, značka, značka. Dobře, tak.
Co tam máme dál? Tohle ne, tohle. Jo, ale to bych si musel tady někam uhnout, abych si nestál tady. Hele, tak to šoupnem takhle semka. Pecka, tady by to nikomu vadit nemuselo. Tak, jedem. A vejde se tam osiva 20 tisíc, takže dvakrát prodej osivo, osiva, vypnout budíky, jedem. Pecka. A poslední, co uděláme, je, že našlápnem tohle a vejde se tam 18 palet. Vím, kde je koupit. Jenom to musíme trošilinku vymazlit. Obchod s vozidly, jo, tam přesně jeď, no. Tak, a co budeme dělat dál? Zakázky. Jasně, že zakázky. Sklizeň brambor, obdělávání 80, hele, obdělávání 62, 64, 61, 62, 62 nemám nalajnovanou a teď ji lajnovat nebudu. Co tam je dál? Obdělávání 80. Tam jsme, myslím, něco dělali. To bude tady nahoře? Ne, to je, tadyhle jsme sklízeli. Širok, jasně. Takže vypůjčíme položky. Klenc a vytvořit úkol. Raz, dva, tři, na řádku podsouvnutí 10 vypočítat. Tak to lepší nebude, ale to je asi jedno. Takže na prvním bodě pole 80, ale no tak, pole 80, pustit kurz play, jedem, bezva. Další zakázka, hnojení 87, máme nalajnováno. Kde je? Tady, 87. Máme nalajnováno, pecka, takže napřed si to přijmem, tu zakázku. Přijímám. Vytvořit úkol takhle. Zapnout, vypočítat. OK, no páni, na prvním bodě, tak a tohle je nakládka a chci pole 87, pustit kurz play, jedem, pecka, Iveco stojí obchod s vozidly, dobře, takže to zařídíme,
A obchod s vozidly, tady koupíme palety. Tady se ty palety dají koupit. Čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak, akorát. Jo, to musíme udělat takhle. Takže našlápnout. Takhle si to takhle spojíme. Dobře. Tak a tady to napojíme takhle. Obchod palety out. Tak. Tady je totiž právě obchod palety out, skleník 1 in, europalety. Já jsem jich sem dal fakt jenom 9, jo. No dobře. Hele, tak si tady nastavíme, že chceme 100%. Jasně. A jdeme ještě nakupovat. Mám jich 7. Potřebuji 18, takže ještě 11. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, 8, 9, 10, 11. Jo, pecka. Tak jeď. A no dobře, snad ho pak odchytnu. Jo, páni. Tak, jak to tady vypadá. Dobře, a to je první várka. Jo. A da, co já jsem to ještě... Jo, další zakázku. Takže obdělávání, balíkování, obdělávání 62, teď si nějak... Hele, já chci každopádně sklizeň brambory 48. Pole 48 jsem teďka obtáhnul, to je tady, takže jdeme na to. Já jak můžu jít do brambor, tak prostě neznám bratra. Pole 48, vozí se to semka, vypůjčit položky. Tak. Vytvořit úkol. Tři, deset, jasně. Na souvrati podsouvnutí proti směru 10.
Ale a ukládat to nebudem, prostě budem frajeři. Budem doufat, že to vyjde na první dobrou. Tak ještě jednou. Tři celý tři metru. Jeden počet souvratí na souvratí podsouvnutí proti směru. Vypočítat. No páni. Tak nevím. No dobře. Na prvním bodě. Tohle vidět nechci. Pole 0,48. VP. Pustit kurz play. Tohle to. Tenhle cirkus můžem zbalit zatím. Jeden. Dobře. Dobře. A teďka zapřáhnem tady káru. JCBčko a vysoká kára, no, to je sakra. Brďo, nejde to nějak sklopit tyhle věci. R, co dělá R? Jo, to sklápí předek. Dobře, no. Vyložit na stranu, přepnout. Dobře, no, tak budem doufat. Budem doufat, že se to tam vejde pod ten vozík. Nebo ono se to tam vejde, ale nesmí to tam být do kopečka. Takže ne prodej, ale pole 48. Jo, to určitě. 48 a vozí se to brambory, ne, prodejní bod, musíš dvordíku. Prodej, brambory, prodej. Hele, jeden. Čtyři minuty. Tak a hnojení, obdělávání, sklizeň. Pojďme ještě do jedné sklizně na poli 59. Kde je pole 59? Tady. Jo, to máme taky obtažený, takže vypůjčíme položky. Ale ne, ne. Takovou frontu tady vytvořím, jo.
Dobře. Trochu s problémama, ale přesto. Takže tohle to můžeme směle uklidit. Který můla tady postavil ten doprovodný vůz? Takhle blbě. Ach jo. Tak. Tady někde máme, jo, techniku. Tak, já jsem se tak soustředil, že jsem zapomněl mluvit úplně. To je chyba, omlouvám se, jedem. Tak, a jo, to takhle. Hele, takhle si tě hezky vyvedem. Radši takhle. Tak, a jedem na pole 0,59 teda, jo. Ne, na pole jsem říkal. Takhle. Můžem? Pecka. Tak a... Ty kámo... Jeď za ním, jo? Tak. Hezky pěkně. Doufám, že tato zakázka probíhá v pořádku. Obdělávání, ano, ano. Že něco nezaboráváme, to by bylo hloupé. Tak, tady si dáme ještě jednu jízdu, tady ještě jednu jízdu, tady jedem. Pani. Tak a... Kolik? 2, 4, 6, 8, 9 strojů. Akorát, že já tady v tom devátém sedím a nikam nejedem. No. Dobře. Tak teď jenom 8 zase. Mě by zajímalo, jestli se někdy dostanu. Mohl bych. Počkej. Tekuté hnojivo. Vezem druhou várku, takže ještě dvě. Osiva, palety tam jsou. Jasně. Pojďme se podívat ještě po nějakém tom obdělávání. 62. Co, kde je pole 62? To je tohle. To je tohle. To je tohle. To je tohle. Tohle je 59. Hele, dobře, takže... Tady se budem... startovat. Jo, tady to hrnem. A... Jasně, dobře. Takže 59, prosím. Můžem? Jasně. Tak.
Dobře, dobře. To taky vypadá dobře. Tohle taky vypadá dobře. Tohle vypadá dobře. Tohle vypadá víc než dobře. Pecka, no. Tak a... Tady nám chybí... ...3 minuty a nahráváme 26 minut. Lidi, chtěl bych vám všem strašlivě moc poděkovat, opravdu poděkovat za to, že se díváte na má videa, že na ta videa reagujete svými lajky, dislajky, komentáři, že ta videa sdílíte, aby se na ně mohli podívat i vaši přátelé a že se přihlašujete k odběru mého kanálu. Nejvíc mi samozřejmě pomáhá právě to přihlašování se k odběru a sdílení mých videí, ale vděčný jsem za jakoukoliv reakci vaší a tím pádem podporu mého kanálu. Takže lidičky, ještě jednou, díky moc. Co tam ten kombajn dělal, nevím, nevím. Jak se tam dostal, nevím. Před chvílí to ještě bylo v pořádku. Tak, 3 minutky. Tak, tohle bude poslední jízda, to musím odchytit. A tady nám zbývá nějakých bratrů, hele, nikam nezajíždí, jo? Šup, tak, hele, hlavně musíme uhnout, pak za chvíli přijede kombajn. Možná. Jestli zase někde na něčem nevisí. To je úděl některých kombajnů tady v té hře. Hele, jak já bych se tam... udělat ten čekací bod rovnou tady? No šlo by to. Šlo, ale nelíbí se mně to. Na druhou stranu, kde jinde? A tamhle vzadu to nějak nepůjde. Jo, ono to pole zase není až tak mrňavý. Hele, tak to ne, tohle. Jup. Jdem to dostartovat tady z toho rohu. To by jsme tady jezdili jak blázni a nic z toho. Takhle. Takhle. A dál už ani krok. Tak a ještě zkusíme udělat nájezd z druhé strany. Ale tím už si opravdu nejsem vůbec jistý. Takže když začneme tady. Takhle. Tak je to hodně natěsno, no.
stojí. Proč stojí vap... Ale nestojí vápno hnojivo, sakra. Tam máme akorát teďka už plno tekutýho hnojiva. Jasně, dobře, takže statek 4, prosím. Jo, já jsem to tady chtěl trošku porovnat, ještě malinko takhle natáhnout. Tak. Ale v hloubi duše s tím nesouhlasím. Jedem. Hezky pěkně pijánko, pomalu. Aby jsme nechytili nějakou termiku a nevznesli se. Já jsem ten nájezd mohl udělat tady. Mohl. Krucíš, to je jedno teď už. Když tak pak předělám, teď už na to kašlu, chci rozpohybovat další stroj. Jo a musíme pustit ty, tu sklizeň široku. Tolik práce a tak málo času. Ne, to jsem nechtěl tak úplně. Tak. Určitě takhle. Tady si takhle směle couvnem, vyrobíme bodík. Smažem bodík. Ne, já nemám dobrý den. Takhle, takhle, takhle. Jo, to je hnedka lepší. Takhle. Takhle. Ani. A takhle. Smáznout bodík, vytvořit bodík, narovnat bodíky, spojit bodíky. A je to. Tak. S tímhle někam vypadnem. Třeba sem, vypnem bodíky a 62. Takže zakázky, obdělávání, vypůjčit položky. Ani. Takhle. Tak. Vytvořit. Raz, dva, tři. Na řádku podsouvnutí 10. Vypočítat. Jo? Možná jenom na dvě soubratě, ale dobře. Dobře. Takže na prvním bodě výchozí 0,62, pustit, jedem.
pecka a teďka, jo, teď konečně se můžem pustit tady do toho. Doufám, že nic nepojede. Na minimapě nic nevidím, takže si nabereme lištu takhle přes patník. Takhle. Pecka. Jo. Ne, takhle vytvořit. Raz, dva, tři. Na souvrati podsouvnutí 10 vypočítat. No, dobře. Na prvním bodě zhasnout trolej. Jedem. Jasně, takže teďka musíme vykládku prodej osivo. Ne, já chci. Já to chci. Semhle. Ne, stůj. Vykládka. Takhle jsem to myslel. Jo, a s tímhle odjedem někam. Třeba sem, tady je takový hezký plácek. A výchozí a obchod s vozidly, prosím. Stojí statek. Jasně, vidím, perfektní. Tak, tadyhle si takhle zřídíme tady parkoviště pro řiditelné vlečky. Tak, a vezmem tohle. A jedem. To je, pojedem 8krát. Jedem k Žardéně a budem vozit vodu. Můžem? Ne, stojíme. Můžem? Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jo. Tak tam jsme někam zajížděli. Jasně, tady bychom měli zase prodat to zrní. Pecka. A jeď prosím, jasně, statek 4, jo? Pojedem pomáhat na brambory. Tak, kolik nám tady zbývá? 4,5 minuty. Jasně, ten se jel doplnit, ten tady... Ale no tak, hoši.
Ty brďo, doufám, že jsem někam zahnul blbě. No jasně, že jo. Stůj ty, piráte. Neříkejte mi, že v tomhle opravdu někdo jezdí. Ten traktor si dělá, co chce. Ale ne, to je tamhle za rohem, krucíš. Takhle. No, 40 vteřin, já ti dám 6,5 minuty. Kam to jedem? Jo. A tohle je k tomu Čiroku nebo k těm bramborám? To je k Čiroku. Takže to se vozí... To se vozí do vodního mlýna. Akorát, že už zase nevím, na kterém poli ten Čirok je. 59. Oh, pardon. Takhle. 0,59. A vozí se to vodní mlýn. Je to tak. Ne, jo. Vodní mlýn. No tak jedem. Stojí 0,62. No nestojí, jede, dobře. Tady ten taky jede. 2, 4, 6, 8, 9, furt 9 strojů. A my jedeme 43 minut. Tenhle má minutu. Pracovník Betty má plný zásobník. Chudák pracovník Betty. Jo, to je tohle. Tady to je na 2,5 hodiny, tam to musíme, no jeď. To je co za pole. To je pole 0,48. Hele, vemem do vleku tadyhle vlečku. A vozí se to brambory olej, je to tak. 0,48 VP. Jo, to je ončo. Takže já ho akorát odvedu. Někam semka a jeď vypomáhat, jo? Značka, takhle ne. A když chtěl jet tudy, tak mu to umožníme. Tak jedem, šup. 10 minut, to jako vážně, jo? A tak teď jsem tu značku sejmul sám. 9 minut. No, to je o poznání rychlejší.
Tak, tady tankujem vodu, pecka. Tady jedem na poslední místečko, kde jsme něco dělali. Tady nám zbývá 21 minut. Tady jedem, ne, pšenice ne, rozhodně ne, tam je Čirok. Já si myslím, že to je jedno, jo, ale... No hlavně, co blbnu. Takhle to tam má být. A zbývá nám minuta a čtvrt. 3 minuty, no tak... Jo, tam prostě ten další nakladák, tohle to tam bude potřeba, no. Ale moc se s tím nemazlí teda. Jenom aby jsme se někde necvakli zase. Jo, a já jsem chtěl udělat ještě jednu věc. Chtěl. A to sice... Ne, tohle. Já jsem kus. Já tady nemám ten mod. No, 33 úlů. To je to správný, ale já tady nemám mod na to umístění těch víc palet. To znamená, že to budu muset udělat až v příští epizodě, ale... Mě zajímalo, v čem je tenhle jiný. Jo, tady jich můžeme... Takhle 3 fláknou, dobře. Sakra, já... Teď to přerušovat nebudu, kvůli tomu pač to nemám uložený ty trasy a už bych se k ním nikdy nevrátil. Tak, jasně, tady jdem na brambory. Tady nám zbývá kolik? 14 minut necelých. Tady 3 minuty. Tento mastí. Ne, určitě ne. Set 1,5 minutky a tady děláme co? Jedem k sousedům. Hledáme žampiony. Jsem zmaten. A ono to asi nějak vyjde, jo, to jako o to strach nemám. No hele, ha. Pane.
No, moc místa pro omily tam teda fakt není. Minuta čtvrt. Tak, tady nám zbývají 2 minutky. Už jsme tam nějakou vodu dotlačili, nebo ještě ne? Já myslím, že ještě ne. Ale jinak by tam mělo být všechno. Jasně, pecka. To znamená, dotlačíme tam vodu. Jo, doleva pojedeme, ano. Tak já to zase takhle projedu, aby nám někde nezůstalo něco viset. Ale no tak. Co to je tohle? První souvrat, no to je, ta je dicinky problémová. Tak, jeď. Jeď. No, a toto nešlo takhle hned na poprvý. Bylo potřeba tam dělat estrádu. No lidi, jedem skoro 55 minut bez střihu. Je pravda, že jsem nemluvil pořád, ale už mě začíná škrábat z krku. Kromě toho se blížíme k té hodince, kterou bych rád dodržel, takže tuhle tu epizodu asi můžeme, a myslím si, že směle, ukončit. Její cíle jsme začali plnit, ale nesplnili, splním je sám, mimo epizody. Pokud se vám tohleto videjko jenom trochu líbilo, tak mu prosím, prosím, dejte like, to jako palec nahoru. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu a chcete mi udělat obrovskou mega radost, tak se prosím přihlaste. No a mějte se zatím krásně, pište třeba básně, nebo tak něco. A já se na vás budu těšit u další epizody z této, nebo z nějaké jiné mé série opět naschledanou. Ahoj.